No a je to vlastně 10 let od doby, kdy český národní tým dostal medaili v Německu. Jaké jsou tvoje prvotní dojmy z této vzpomínky? Tak to byl zajímavý turnaj. Já v té době jsem hrál v Rusku. Nám skončila sezóna a samozřejmě každý trenér národního mužstva čeká na to, jak se bude vyvíjet situace v NHL. A jestli hráči odmítnou nebo neodmítnou, jestli jaký mužstva vypadnou, jaký nevypadnou. A podle toho on přivádí hráče z NHL, protože ta kvalita je tam obrovská. Kdo hraje NHL, samozřejmě by tu kvalitu měl mít. Takže se čekalo, kdo všechno vypadne z NHL a kdo všechno posílí náš tým. Nakonec to dopadlo tak, že skoro nikdo nejel. Buď ty mužstva, kde hráli Češi, nevypadly, a nebo odmítli z různých důvodů, buď ze zranění nebo z únavy. A přijel minimum hráčů, myslím, že přijel brankář Vokoun, rozsýval, takže moc hráčů nepřijelo. A ta šance, že bychom uspěli, byla samozřejmě mizivá. Jo. A slyšel jsem i názory, že budeme mít problém, aby jsme se vůbec zachránili. Jo. A i tak jednu dobu ten turnaj byl rozehraný, že my jsme prohráli poprvé v historii s Norama a nikdo už nám nedával žádnou šanci. My jsme se semkli, k určitý debatě tam proběhlo mezi hráčema a měli jsme, myslím, 2 nebo 3 zápasy do konce základní části a museli jsme všechny vyhrát. Nám se to podařilo, postoupili jsme do té finálové fáze. A tam byla taková euforie, že nakonec po 2 penaltových rozstřelech a finále proti Rusku jsme získali zlatý medaile a to byl prostě nádherný pocit, protože zaprvé nám nikdo nevěřil a ta šance byla minimální a o to víc se to stačí, když se ti něco takového podaří. Je to vlastně 10 let od zlaté medaile a ty přesto stále válíš na ledě. Co příští rok? Uvidíme tě opět? Já jsem se ještě nerozhodnul. To, že trénuji nebo se snažím nějak udržovat, to je jedna věc. A na ledě to bude samozřejmě jiný. Jo. A je pravda, že v roce 2010 jsem si říkal, že to bude můj poslední rok a už nenastoupím. Jo. Je to 10 let. Tak za dalších 10 let si znova říkáš, řekneš. Pravděpodobně, kdybych mi dala tu otázku, tak řeknu, jo, ještě jeden rok dáme. Takže, ale zase, vrátíme se k tomu rozhovoru na začátku. Já jsem říkal, já to hraju, protože mě to baví. A dokud to budu moc hrát, a nebude mi něco limitovat, nebo zranění, nebo nebudu mít pocit, že jsem tam zbytečný a nepomůžu tomu mostu, tak budu pokračovat.